Takže ahoj, já jsem Kim.cz a já si dáme další videa. Tohle video, jak jste mohli poznat podle posledního, bude vlastně jakoby už by se dalo říct druhé video na tuhletu sérii. No a o čem tato série bude pro ty, co neviděli poslední video, bude vlastně na hru, která se jmenuje Star Wars The Old Republic. No a nebudu to vůbec zdržovat a jdeme na to. Já chci upozornit, že vlastně toto úterý nebudu moc natáčet z toho důvodu, že ve té aplikaci Star Wars The Old Republic bude nějaké čistění serveru, takže vlastně jakoby nebudu moc hrát. Jen abyste jako to věděli, tak vám to říkám takhle dopředu. Pro ty, co se na to dívají někdy, až Bůh ví kdy, tak nemusíte mít strach. Tak, tohle přeskočím, jestli vám to nebude vadit. Tak, přeskočil jsem to. No a teď jsem chtěl vybrat server. Tak já chci v Evropě, budu třeba tady. A jdem si udělat postavu. Tak. Dobrý. Budem buď Sith, Jediové nebo Sith. Tak já budu asi ten, i když za Jedi už jsem hodněkrát hrál. Tak já zkusím být ten Sith. Tak. Co mají tyhle? Jsou double. Jsou inkvizitoři. A co mají? Já bych chtěl ty, co mají 2 světelný meče. Nebo teda dvojitý světelný. Jo, jsou tyhle. Tak za ně budeme hrát. Budeme. Normálně lidi budeme. Tak. Chci být kluk teda. Dobrý. Zkusím nastavit jenom tělo. Malej nebude. To je až přehnaný takhle. Dobrý. Head. Já nechci tu bratku. To je úplně na minimum. To nechci žádnou. Tohle taky nechci komponent. Ale chci vlasy. Mně se docela tady líbily jedny, když jsem to hrála předtím někdy už. No, ale já nechci s tím letím, s tím copánkem. Jo, tenhle, to je hezký. A jenom hlavu ještě. Tahle asi je dobrá docela. I když tohle je taky docela dobrá. Ne, tohle je lepší. Tak, teď se tady napíšu své jméno. Jak se chci jmenovat? Se budeme jmenovat takhle. Kim.cz a jdeme. Tak, teď uvidíme. Ono teď tady bude takový vlastně jakoby videjko. Tak jestli chcete, tak, ale ono je to hodně dlouhý, já vám dám popisek, do popisku videa vám dám to video, tak já to přeskočím a to trvá asi 15 minut. Tak, dobrý, přeskočil jsem to, v popisku videa budete mít určitě. Tak. To je úvod. No a prostě jsme přehlídli do toho, vlastně do toho sithského chrámu. Jo. Tak zřejmě bude to povídání.
Tak. Jinak ten typ řekl Lord Zaš, tak to je žena, jo, a ta nám pomůže. Ta je naštěstí hodná, ta bude s náma jen pro vaši informaci. Ale už vám to nebudu nic říkat, protože to uvidíte sami. No. Jo. Dobrý, tak. Jo. No, takže máme jít do Jedajské akademie, teda pardon, do Sithské akademie. Jo. My můžeme použít blesky. Ještě jsou honosné. Jo, můžeme získat bonus, když jich zabijeme kolik? Ještě 4. Jo, tak jsme sebrali předmět. Jo, takže takhle se sebírají předměty. Jdeme ještě zabít ty dva, aby jsme dostali bonus. Jo, dobrý. Získali jsme bonus. A jsme v úrovni 2. Dobrý. Tak to bylo jednoduchý. No, tak to by to byli tady, tak jsme vůbec nemuseli. Jo, dobrý, ty jsme zabili, tak jdeme dál. Vlastně ono je to takový, jakoby, že vy nyní jste padavan a prostě vy se pořád sbíráte oblečení na sebe, zbraně lepší, děláte různé úkoly a pak asi jako cílem této hry je dělat si světelný meč, no a potom jít jakoby na novou planetu. Tak. Předpokládám to tak asi tak na 4 to možná i na víc těch dílů, protože to je už hodně dlouhý jenom teď tohle natáčení. Tak já bych to udělal takhle, že dojdu do té Jedajské akademie a tam by vlastně bylo pro tohle, teda pardon, do Sithské akademie, tak a tam by bylo asi konec tohle videa, protože přesně nevím, jak dlouho natáčení. Jinak pro ty, co by se jim tahle hra líbila, už jsem udělal video na instalaci, ty, co neviděli. Takže určitě si můžete podívat. Kredity. Tak kam? Dobrý, takže teď bychom mohli použít ty blesky. Jo, ale ty jim ubírají fakt hodně, jakoby. Kde? Počkat. Jo, to jsem musíme.
Jo, aha, my ještě nejdeme do Tisícké akademie, my jdeme za nějakým tím lordem. A pak teprve půjdeme až do Tisícké akademie. Jo. Už si něco vzpomínám. Tak to by tak nějak souhlasilo, no, s tou Dýňkou. Mě jenom fakt jako nebaví to, jak oni to strašně zdržují těma kecama, jo. Prostě oni to mají fakt strašně dlouhý ty jejich povídání. No a teď si pamatuju, že my odejdeme a jeho sický padavani na nás začnou útočit. Tak si to pamatuju. Je to pravda. To víš, že jo, začnou na nás útočit. Jak nás obklíčí. Když ty jsou hnusný, jsou nějaký zombíci. 6 jich je tam, jestli to je dovolím. Jeden mrtvý. Ty jsou nějaký, ale hodně slabý, přijde. No, level 1. Tak jsou hodně slabý. Tak rychle, zabijím je. Dobrý. Tak, dobrý, se jdeme k tomhle páprdovi. Ten nám nějak pogratuluje. No, jo. No. Ježišmarja. Tak jako na tom jsou strašně nejhorší, jak on povídá různý poloviny, které nám jako pak budou k ničemu. No, to je bomba. Ne, asi ty. No, děkujem, ty. On nám tady říká, nebo teďko nám řekl, ať jdeme, my si šel jsme si rychle a sám nás tady zdržuje nejvíc. Tak dělej. By ho vzal tím tou tyčí, jak mám na zádech, ty. No. Sám tu sedí. Tak, teď ještě nějak rychle doběhnu do té akademie. Sický. Tak, tohle ty jsme porazili nějaký, jsme pořád, ale jenom level 2. No snad v příštím videu budeme aspoň vyšší. Jinak pro informaci, tuhle hru jsem hrál, ale ne za tohodle. Za tohle jsem nehrál jako s tím double matchem nebo s tím dvojitým. Vždycky jsem hrál za jednotý. Hele, tady někdo byl. Někdo nám tady vyzabil cestu. Ježiš, to ještě dlouhá cesta. No, i když moc ne, jo. A fakt jsou hnusný tyhle ty tovorové. Hele,
Ale co ten bonus, když nějak to zabijeme ještě 2. Bychom snad mohli ještě zabít 2, ne? Tak, čím jednoho. Dobrý, tak jsme level 3, konečně. A teď ještě nějak rychle doběhnu do té akademie. Tak, rychle dělej, musíme tam být co nejrychleji. Ježišmarja, ty nás tady budou fakt zdržovat úplně nejvíce, co to dá. No, díky, ještě mi praští ty pošuky. Dostali jsme lightsaber, nebo nějaký jiný. Je lepší, zřejmě. No ale je nám blbej, protože je jednotý. Dobrý. To se nám vůbec nehodí. Tak, rychle. Blbý je, že sprint je až od 10. levelu, jako jo, to je blbý. Ježiš, tady zastala. Musím tam mít blesky. Ona už ta akademie bude tady za rohem, jo, to jenom, ale pak je blbý to povídání, to je dlouhý, jako prostě. Tak, díky, ne? Jo, tady. Tak, mapa nás navádí dobře. A teď bychom už měli být u té akademie. Nebo jakoby kousek od ní. No, to ví, jo, Korepán. Sická akademie. No, je pěkná docela. No tak tohle by mohlo být asi k první vlastně, nebo už vlastně druhému dílu všechno. No a doufám, že se vám video líbilo. Od tady teď budeme opět vlastně začínat 3. díl. No a budu strašně rád, když mi podpoříte odběrem i lajkem. No a já se s vámi loučím a u příštího videa zatím ahoj.